Ahoj, všiml jsem si, že moje videa překonaly magickou hranici dvou diváků, kdy se na ně dívali akorát já a moje alter ego. A tak jsem se rozhodl, že zkusím tenhle svůj kanál teďka zneužít pro to, abych někomu třetímu vnutil svůj dementní názor na věc, která mě vždycky nairituje. Vím, že takový slovo neexistuje, když ji vidím. No a tentokrát to zkusím bez zbytečných opiček před nějakým modrým plátnem, respektive mým starým modrým spacákem. Budu mluvit o tom, když někdo mele strašný hodiny a cpe do nich slova jako kvantová anebo fyzika. Rozčiluje mě to možná proto, že jsem se vyučil na fyzika, nebo jak se to řekne správně, živí mě fyzika a mám rád fyziku. Ale znám spoustu lidí, kteří to štve taky a nemají s fyzikou vůbec nic společného. Dřív jsem si myslel, že půjde vždycky nějaký totální bullshit, který je prostě neuchopitelný a nedá se vůbec nějak komentovat. Maximálně tak zdviženým prostředníčkem. Ale nedávno jsem se schválně kouknul na nějaké takové výplody, jako jsou třeba film Kvantový aktivista nebo knížka ta o fyziky a další blbosti. A přijde mi, že něco se tam trošku komentovat dá. Připadá mi totiž, že všechny tady tyhle díla nejdřív začnou konstatováním jedné pseudofyzikální věci, na které potom začnou stavět svoje bláboly. No a tou věcí není nic jiného, než že s kolapsem volové funkce nějak souvisí lidský vědomí nebo co. No a tohle už si možná trošku komentář zasluhuje. Už jen proto, že se k ní při výkladu fyziky mikrosvěta vyjádřilo spoustu fyziků, jako třeba Bohr, Heisenberg, Hawking. V popisku videa odkazuju na jednotlivé citace, ale ve stručnosti jejich vyjádření vypadá asi takhle. Jo, a aby nedošlo k nedorozumění, vědomí pozorovatele tady nehraje vůbec žádnou roli. Ale pojďme si ukázat, proč je ta myšlenka zbytečná, podle mě úplně uhozená, a neukážeme si to na ničím jiným než na dvouštěrbinovém experimentu. Videa a obrázky si většinou nakradlo, na zdroje odkazuju v popisku videa. Takže v rychlosti, ano, když budeme střílet kuličky přes takovéhle dvě štěrbiny, budou nám kuličky trefovat terč takhle normálně. Když přes ty štěrbiny budou procházet vlny, projeví se ty části vlnoplochy, které prochází těma štěrbinama, jako samostatné zdroje vlnění a vlny tady z těchto dvou zdrojů spolu začnou interferovat. To znamená, že se na některých místech začnou sčítat a na některých místech odečítat. Tam, kde se sčítají, uvidíme interferenční maxima, tam, kde se odčítají, tam uvidíme minima, tam se nechmítá vůbec. No a teďka si to představme v mnohem menším měřítku a místo kuliček střílejme elektrony. To se děje třeba ve starých CRT monitorech nebo televizích. Tam máme vzadu katodu, ta vystřeluje elektrony a obrazovka se potom rozsvěcuje podle toho, kam ty elektrony dopadají. Když dáme elektronům, který si často ve svých hlavičkách představujeme jako kuličky, do cesty do štěrbinu, tak bychom čekali, že se bude obrazovka nebo stínítko rozsvěcovat na těchto dvou místech. Ale místo toho uvidíme tohle, jako u vln. A včil, co s tím? Pro tohle chování máme krásný matematický popis, díky kterému můžeme vždycky předvídat, jak se budou elektrony nebo jiné částice chovat v nejrůznějších podmínkách. Sice nám tenhle popis nedá vždycky takový ten správný pocit, že něčemu fakt jako filozoficky rozumíme, ale to většinou vůbec nevadí, prostě téhle znalosti běžně využíváme hlavně v technice. A to jako fest. Ten popis funguje zhruba tak, že když se chceme zabývat chováním elektronů předtím, než je detekovaný, tak ho popíšeme takzvanou vlnovou funkcí. Ta vlnová funkce nedělá nic jiného, než že každému bodu v prostoru přiřadí číslo, komplexní číslo, a to asi takhle. Tady je třeba číslo malý, tady větší, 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 menší, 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 větší, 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 menší, menší. To větší, menší má prostě tvar vlny, proto vlnová funkce. No a k čemu je to dobrý? Nás třeba může zajímat, s jakou pravděpodobností detekujeme ten elektron v nějakým takovýmhle prostoru, máme-li ho tam čím detekovat. No a uděláme to tak, že vlastně vezmeme všechny ty čísla, respektive absolutní hodnoty těch čísel, té funkce, a v tom prostoru je posčítáme, respektive tu absolutní hodnotu té funkce zintegrujeme přes tady tenhle prostor a vyjde nám jedno číslo. A to číslo je právě pravděpodobnost, s jakou tam ten elektron detekujeme, máme-li čím. Jenomže, jakmile je ten elektron detekován, jeho vlnová funkce se změní. Říkáme, že skolabuje do toho jednoho naměřeného stavu. Vlnová funkce je vlastně superpozicí všech možných stavů a proces měření způsobí kolaps do jednoho z nich. No a tady je trošku ten kámen úrazu. Někteří lidi tvrdí, že za ten kolaps může právě naše vědomí nebo co, ale pokračujme. Řeknete si třeba, elektron se přece nemůže chovat jako vlna, která by prošla oběma štěrbinama zároveň. Pojďme zjistit, kterou štěrbinou prošel. Toho můžeme udělat různými způsoby. Třeba na ně svítit hodně silným svazkem světla a pozorovat, do které štěrbiny se nám fotony rozptylují. Rozptýlené fotony potom můžeme sledovat třeba očima nebo detekovat kamerou nebo čímkoliv. A nebo můžeme dát třeba za jednu štěrbinu cívku a měřením napětí na ní zjistit, jestli jí elektron proletěl nebo ne. V takovém případě skutečně zjistíme, že nám elektron prošel jenom jednou anebo druhou štěrbinou. Jenomže když tady tyhle měřící přístroje použijeme,
tak nám interferenční obrazec zmizí a bude takový obrazec, jaký bychom čekali u kuliček, a ne vln. Je to mazec. Samotné měření tady nám způsobilo kolaps volné funkce ještě předtím, než nám ten elektron dopadl na sluníčko. Jako dál ho taky můžeme popisovat vlnovou funkcí, ale už ne takovou, která prochází dvěma štěrbinama, protože už tam žádnýma dvěma štěrbinama neprochází, takže nemá co s čím interferovat. Pošut si opět řeknu, ano, tady se nám projevilo vědomí při tom měření. Jenomže na to, aby vlnová funkce mezi štěrbinou a stínítkem někde uprostřed skolabovala, vůbec žádný vědomí nepotřebujete. Cívka, kterou by elektron prolítal, nemusí být připojená vůbec k žádnému přístroji, takže nikdo nikdy neuvidí výsledek. Světlo, kterým bychom si svítili na ty elektrony, na ní se vůbec nikdo nemusí dívat. Vlastně celý experiment můžeme zavalit do krabice, tak aby jsme viděli jenom stínítko nebo obrazovku. Tak jak funguje televize, tam taky vidíme jenom obrazovku a to, co se děje uvnitř, to máme prostě zakrytý. Dokud třeba to světlo v krabici, v aparatuře nesvítí, uvidíme na stínítku na obrazovce interferenční obrazec. Jakmile se to světlo zapne, třeba jenom náhodou, nikdo ho v té krabici neuvidí, nikdo ani nemusí vědět, že se to světlo zaplo, ale v tu chvíli interferenční obrazec zmizí. Protože vlnové funkce prostě kolabují bez našeho vědomí. Pro kolaps vlnových funkcí potřebujete akorát, aby se vám částice dostala do kontaktu s okolním světem, aby interagovala s něčím jiným. Například s molekulou luminoforu na stínítku, nebo s fotonem, nebo elektrickým polem. Zkrátka, žádné vědomí tu opravdu není potřeba. Cože se to vlastně děje při kolapsu vlnové funkce je svým způsobem záhada. Někoho to trápí, někoho ne. Třeba takovýho Rogera Penrose to asi hodně trápí a navrhuje nebo touží po vytvoření nějaké teorie tady těchto jevů s takzvanou objektivní redukcí vlnové funkce. Nicméně v roce 1983 vznikla díky Archibaldu Wheelerovi monografie, která předkládá vlastně všechny nejvýznamnější práce, které se zabývají tady tímhle problémem měření. Setkáme se v ní zhruba se čtyřma přístupama. Jeden z nich, ten navrhl asi jako první maďarský fyzik Jan Wiener, nebo jak se vyslovuje jeho jméno, tak právě zdůrazňuje roli vědomého pozorovatele, ale tady tenhle přístup se teda nesetkal s moc velkým přijetím. Pak tu máme třeba přístup, který navrhnul fyzik Hugh Everett v roce 1957 a ten předpokládá, že při každém kolapsu vlnové funkce se vesmír rozštěpí do spousty paralelních vesmírů a v každém z těch vesmírů ta funkce jako skolabovala právě do jednoho ze stavů. No, tady tenhle přístup mají rádi fanoušci sci-fi, ale samozřejmě zatím pro něj neexistuje žádná možnost experimentálního ověření, takže pořád zůstává jaksi v říši fantazie. Jeden z dalších přístupů potom nějak strašně moc zdůrazňoval, jak je důležitý to, že ten proces je nevratný a takhle, tohle jsem moc nepobral. No ale pak tu máme asi nejrozšířenější přístup, jehož autorem je zřejmě Niels Bohr a kterému se říká kodaňská interpretace. No a ten spočívá zhruba v tom, že to vlastně skoro žádná interpretace není. Je to v podstatě o tom, že se řekne, hele, funguje to tak a tak, máme tady takový a takový zákony, tak to používej nebo třeba i rozvíjej a nevymýšlej kolem toho kraviny. Samozřejmě tenhle přístup není pro každýho zrovna uspokojivý a problém měření je pořád předmětem debaty. Rád bych tady ovšem ocitoval, jak se k téhle debatě staví třeba Steven Weinberg. Je vskutku překvapující, jak málo tato debata znamená. Většina fyziků používá kvantovou mechaniku při každodenní práci, aniž by si museli lámat hlavu nad základním problémem její interpretace. Filozofie kvantové mechaniky je natolik nepodstatná pro její použití, že člověk začíná mít podezření, že všechny hluboké otázky o významu měření jsou ve skutečnosti prázdné, jsou nám vnucovány naší řečí, řečí, která se vyvinula ve světě řídícím se téměř přesně klasickou fyzikou. Rád bych se teď s vámi rozloučil kreslným vtipem Hrendla Mundroua. V něm jedna postavička říká druhé, že psi mohou pozorovat svět a tedy mají podle kvantové mechaniky duši. Na to následuje rada autora, že můžeme v klidu ignorovat jakoukoliv větu, která obsahuje frázi podle kvantové mechaniky. A to je i moje rada vám. Tím pádem byste ovšem měli ignorovat i tu předchozí větu a nejlíp celý tohle video. Ovšem, když ho budete ignorovat, tak budete ignorovat i tu radu, takže ho nemusíte ignorovat a... Sakra, to je paradox. No nic... Děkuji, že jste to viděli až po sem a mějte se.